Já jsem pomeranč, ale jestliže nevoloupeš slupku a nedáš tu vůni na zakousnout se, tak nikdy v životě nikdy nic neochutná. A to je právě ten rozdíl té služby, o které já tady hovořím. Že my můžeme říkat taky, ve mně je Duch Svatý je se mnou, ale jestliže jsi mu nedal prostor, aby mu skrze tebe plynul, tak nemůžeš dát to, co mu rozdál. Pojďme se podívat do skutky 14, 8 až 10. Skutky 14, 8 až 10. Muž pak nějaký v Lystře nemocný byl na nohy, sedával a byl chromý od života matky své, kterýž nikdy nechodil. Ten poslouchal Pavla mluvícího, kterýž pohledil naň a viděl, on věří, že bude uzdraven. Řekl velikým hlasem, postav se zpříma na nohách svých, i schopil se. Zástupy pak viděli, co učinil Pavel, pozdvihli hlasu svého a tak dále. Bratře a sestro, další mocný zázrak je skutkou. Víte, pro učedníky to byla samozřejmá věc. Byl chromej, poručil mu, pozdvihl ho, uzdravoval. Protože byli učedníci Ježíše a převzali to dílo. Ježíš jasně chce, aby jsme převzali dílo. A jeho dílo bylo co? On byl s trpícími. On byl s chudými, on byl s těmi, kteří opravdu neměli nic. Víte, já osobně v mém srdci miluju sociálně slabší lidi. Já za to nemůžu, já je prostě miluju, mě jsou prostě já neříkám, že vás nemám rád, jo? Já vás mám hrozně rád, já vám říkám. Sociálně slabší jsou mým v srdci nejvíc, já za to nemůžu, já je prostě mám, já je vidím a mě se chce breče, já musím utíkat a zadržovat a mluvit radši o něčem jiným, protože my jsou v mém srdci nejvíc. Ale já se znám. Před 20 lety tomu toho tak nebylo. Miluje tě, Pán. Přesně tak. Aleluja. Duch Svatý může konat to dílo. Z toho místa. Skutky 19, 1 až 6. Skutky 19, 1 až 6. Kázání ve skutku. I stalo se, když Apollos byl v Korintu, že Pavel prošel vrchní krajinu, přišel do Efézu, nalezl tu některé učedníky, řekl jim, všimněte si toho, existovali učedníci. Poslouchejte, co ti chci říct. Apollos byl v koncilu, Pavel prošel vrchní krajiny, přišel do Efezu, nalezl tu některé učedníky. Ne křesťané, ale dokonce učedníky. Řekl jim, apoštol Pavel tady neříká, vy jste nějaký věci, děláte nějaký skutky, ale všimněte si, co jim absolutně hned řekne. Přijali jste Ducha Svatého, když jste uvěřili. Všimli jste si toho někdy? Pavel to považoval za velmi důležité, protože věděl, že křesťan, který nepřijal Ducha Svatého, není efektivní křesťan. Prohráváš, nemáš za sebou vítězství. A na češ tedy pokřtění se oni řekli, křtěni jsme křtěni Janovi. A řekl Pavel, Jan zajistě křtěl pokání právě lidu, a v tom, který měl na něm přijatí, věřili, že to je Krista. Když pak uposlechl, pokřtění jsou jméno Pána Ježíše. Proč tady definuju hlavně o to, že apoštol Pavel věděl, jak je důležité přijmout křest Duchu Svatý. Velmi důležité. Moc Ducha Svatého. Víte, někdo je v Duchu Svatém, ale představte si skleničku, z které jste dneska pili. Sklenička bílá, která je na vodu. Napusí vodu do vany a tu skleničku jakoby obrať a vnuž se do ducha. Ta sklenička je plná, všude Duch Svatý, ale co se stane? Vevnitř voda nebude, když to dáš na vodu. Chci definovat jenom, jako, a někdo může být v Duchu Svatým, ale Duch Svatý není. A to je to, co apoštolové Ježíš mluvil. On bude ve vás. Nemusíme se pohybovat, ty můžeš ve shromáždění zažívat nádhernou přítomnost Ducha Svatého, ale důležité je v tobě, jsi plnej, je to spojený, potom už je jenom to tělo. A když otočíš tu skleničku a naplníš tam tu vodu, tak ta sklenička je vnořená totálně do celé vody, i vevnitř, i venku, jsi tam plnej a ta voda je všude. A ta sklenička už je jenom, už má jenom to tělo, to slovo. Je velmi důležitý a nádherný. Přítomnost Ducha Svatého může být s námi a ty můžeš jít v Duchu Svatém.
Můžeš procházet domů. Pak nemáš problém s démonama doma. Když policajt zastaví auto, kdo z vás nezastaví, když ukáže plácačku? Zastavil jste někdy? Ujel jste někdy? Proč? Protože tam někdo tě automaticky zastavuje, protože má nějakou hodnost. A nikdo nešlápne na plyn a neujede. Když se zastaví policajt, řekneš ničký průkaz, ano, je to jistý, anebo řekneš, trhni si, co já bych ti tady ukázal, kdo seš. My absolutně víme, jasně, že policie má moc nám zkontrolovat auto nebo řidičský průkaz. Ona doslova řekne, vystupte si z auto, ano, ukažte mi kufr, ano. Kdo z vás řekl, no to já nebudu, co vůbec. Proč? Protože máš problém se zákonem. A jestliže je takový démonek, bude napadat tvoji rodinu. A ty řekneš, tak pozor. Ve jménu Ježíše Krista, stop. Víš, co se stane? Ve skutečnosti, a ty to musíš vědět, aby to fungovalo. Ty ukážeš plácačku. A ten duch, on vidí tvoje výrušky, Ježíše Krista. On vidí tu plácačku. On říká, aha, hele, radši jdem, nebo budeme mít problémy s horším zákonem. Je to tak? Když tě policajt zastaví, se s ním začneš rvát, co se stane? Přijde více policajtů, seberou tě a dají tě do basy. Takhle je to i s nemocnýma silama. Když on se s toho začne rvát, nebo ti poslechnou, ustoupíš a přijde legie andělů. Opravdu to funguje, ale ty to musíš vědět. Když to nevíš, tak nevíš, co se děje, a ďábel ví, co víš. On řekl, a už to znám, toho znám, Pavla znám, Ježíše znám, a víste kdo? Ďábel musí vědět, kdo seš. On ví, zná tvůj duchovní stav. On když sloužíš, on když nevíš plno věcí, on hned přijde a hned tě začne hned tě, jakoby, aby si nesloužil v tom, v čem ti dal. Ty musíš vědět, kdo jsi a jaká moc Ducha Svatého je na tobě. A pak je to opravdu efektivní, bratře. Pak opravdu přicházíš do různých situací a ty jenom můžeš říct Duchu Svatý, co zase teď budeš dělat. 24 hodin může Duch Svatý pracovat, furt. Duch Svatý není nikdy unavený. Unavený jsme my. A ty potom řekneš večer, pane, tolik zázraků dneska, můžu se aspoň vyspat teď, bratře. A už je ráno v 6 na kolena. Je OK, pane. To je velmi důležité. On je tvůj přítel, on je tvůj kamarád. Pamatuju, že když sedíš na toaletě, je tam, když se koupíš, je tam. Mě napadají nejlepší věci ve vaně. To je zvláštní. Když se lehnu do vany, já myslím, že mě napadají různý evangelizační akce a různý projekty. Vždycky ve vaně. Sláva Pánu. A jste si nemyslel, že jsem furt ve vaně, že jo? Celý teď říká, že jo, přijali jste, se ptá apoštol Pavel. Považuje to za velmi nutnou věc. Ve skutkách na zátku ještě napsáno, a co máme činit, Boží bratři, aby jsme byli zachráněni? No, čiňte pokání, mějte se pokřtit a přijměte dar Ducha Svatého. Ježíš jasně říkal, budete pokřtěni, Duch Svatý přijde na vás a bude ve vás. Když apoštolové svědčí o Ježíši, říkali, ten, který byl v mocných činech Duchu Svatého. Duch Svatý je velice, velice velkou osobou na této zemi, která tady pracuje. A Ježíš mu to právo dal, říká, odejdu já a přijde někdo jiný. A když to říkal učedníkům, někdy by Ježíš byl tady přímo před námi, s námi, on by řekl, tak, Jirko, zastav, teď vám něco řeknu. Odejdu od vás a přijde někdo jiný. My bychom byli z toho zklamaný, pane, ale teď my s tebou chodíme, my to vidíme, Bůh živý. A on říká, nebo je to pro vás lepší? Pane, co může být lepšího, než aby ty zbyl u mě? On řekl, bude to pro vás lepší. Proč? Přijde někdo jako já. Přijde moje dvojče, jakoby. Ten vás naučí všechno. Ten vám řekne všechno. Ten vám připomene všechno. On bude s vámi po všechny čas. Kdo vám já nepřijdu. To je velmi důležité. Máme takovou plnost. Dříve ve starém zákoně ne každý měl ukazovat. A kdyby někdo dříve říkal, že jednou přijde čas, kdy malinký dítě poprosí a Duch Svatý přijde, tak oni by se byli šokováni asi ve starým zákonu. Kdyby si přišel nějakou farizu a by se vrátil nějak do nějaké doby, kdyby to eventuálně šlo, jo, nějak, víte, že oni báli, aby se mohli vrátit do historie. Kdyby existovala taková tam, my bychom se mohli vrátit do historie, do doby Ježíše, ty by si přišel k tomu farizeovi a co ty tady na mě, já mám přítomnosti Ducha Svatýho. Já znám Ježíše osobně. A tak oni mi tomu nerozuměli, byli by to takový šok. Mnoho proroků a kněží, kteří to měli zjevený, oni by chtěli vidět ty dny. Mojžíš dokonce viděl ty dny už dopředu. A to
jsou tak nádherné věci. My nikdy nevíme, co máme. My nevíme, co máme. Katrin Kulmanová řekla, Duch svatý je pro mě víc reálný než normální člověk.